Takže zdravím vás všichni u dalšího videa. Dneska mě napadlo, že bych mohl udělat takový video o tom, jak upravím tu krabičku na Pioneeru, co mám na předních řiditkách, co jste viděli na fotkách. A tohle to už je vidět novější verze, my si teď ukážeme první verzi, kterou jsem kreslil, kterou teď bude kompletně nová. Takže to je tady. Tohle to je první verze, kterou teď, doteď tam byla. Byla tam USB nabíječka a voltmetr, abych věděl, kolik mám stav baterky. Takže to je první verze, která byla velká. A během letoška, co jsem zjistil, že je to velký a nevidím na rychloměr a kolik jedu, kolik mám kilometrů, abych zhruba věděl, kdy mám je tankovat a tak. Tak proto přišla změna, zároveň mě v Polsku odešla USB nabíječka a proto jsem to se rozhodl, že tam musíme přidělat ještě autozásuvku, abych mohl po případě tam přehodit USB nabíjení anebo nabíjení třeba na notebook, pokud bych ho příště táhal sebou, protože co je celkově lepší pak na to, co stavíš, chcete přidávat fotky nebo tak, tak no, počítač je prostě na to lepší, co si budem. Tohle je ještě originální příchytka, kterou jsem to měl přidělaný na řidítkách. A teď si ukážeme hlavní změny, které tom nějakou se změnily v tom. Prošlo to, dá se říct, celkem ne moc razatní, ale tak nějakou změnou určitě. Na té příchytce je vidět, že jsme zvětšili tady tyhle, dalo by se říct, nevím jak to popsat, mezery. Tam se dávaly stahovací pásky, jestli víte, tam na takovou vodu a on tam byla velikost 8 mm a my jsme to zvětšili na 10, protože stahovací pásky se blbě schání z 8 mm, ale většinou standard je 10 až 12, tak proto to je taková první změna a největší změna je tady na téhle krabičce, je vidět, že je opodstatně menší a je tady o díru navíc, kde bude autozásuvka na těch 12 V, aby jsme mohli po případě nabíjet ten notebook nebo mít víc portů na USB, aby se mohlo víc nabíjet, když by náhodou třeba se něco uklepalo, tak aby jsme mohli na benzínce koupit do autozásuvky USB nabíjení a nemuseli jsme nic řešit. Zároveň tady vidíte, že tady jsem přidal nový dvě díry. Jedna bude na vypínání ty autozásuvky, když nové potřeba, tak na co jí mít zaplou, že jo? A druhá díra je na vypínání potkávacích, no, parkovacích světel, protože když potřebujete nabíjet jak pro sebe, tak pro kamaráda, tak potřebujete co nejvíc té energie z toho zapalování, 112 V na 60 W, tak proto jsem tam přidělal tu díru, abyž kde tam přidělám ten vypínač na ty parkovačky. Takže což je taková hlavní změna toho celého držáku na řídítka. Jinak zase vepředu přilepím držák na GoPro a zároveň ještě namaluju takový zdalšenou rameno, kde přidělám držák na ovladač, na drona, abych mu měl ten ovladač před sebou a mohl natáčet třeba za jízdy a tak. A neměl to zbytečně nějakou přidělaný za tu tašku, co mám teď na nádrži. No nic, jdem to přehodit do STL souboru, hodíme to na 3D tiskárnu. A pak to můžeme hurá skládat.
všechno kompletně vytištěný. Tady tyhle závitníčky půjdou nalisovat sem do těchto dír. A pak jenom naházíme elektroniku, přiděláme na Mustanga a mělo by to být finito. Parádička. Tak, máme to hotový. A můžeme jít do dílny. Jsme opět v dílně. Krabičku už máme zadělenou, předělané všechny konektory. A nyní ji umístíme sem. Přiděláme všechno a... mělo by to být všechno hotové. Tak, máme to přidělané. Teď můžeme otestovat, jestli to funguje dobře, jo? Takže zásuvečka. USB. Ta funguje po opravě, krásně, superové. Voltmetrik. 12,2, no tak. A autozásuvka. Která by měla fungovat taky, kterou teď otestujeme. Teď ještě otestujeme autozásuvku, takže dáme nabíječku, zajistíme ji, vytáhneme mobil, zapneme autozásuvku a dobíjí nám to. Takže paráda, můžeme vypojit, zavřít. Tak, krabičku máme hotovou, už jenom nalepíme držák na GoPro. To by bylo pro tohle video všechno, sledujte, sdílejte, volejkujte tohle video a zatím se mějte.